Bartoš? Masový vrah, který své řádění skrýval pod geniálně jednoduchou maskou. Za jeho úsměvem se skrývala smrt. Během 6 let mu za oběť padlo celkem 33 lidí. Mrazivý příběh sadistického vraha, kterému se dlouho dařilo vyhýbat se jakémukoliv podezření. John Wayne Gacy, příběh vraždícího klauna. V pátek ve 20:30 na CS Mystery.